Tak, vážení posluchači, jsme tady znova z improvizovaného studia Svobodného vysílače v Plzni na festivalu Miluj svůj život. A máme tady dalšího dnešního hosta, kterým je Zdeněk Hříha. Člověk, který se zabývá samozřejmě slovanstvím a věci všech okolo toho, co vlastně naši starí předkové, čím se zabývali, co se dělo. A vlastně tak trochu to přenáší do té současné doby, abychom vůbec věděli, co se dřív dělo, protože je to v nás neustále toto slovanství dost potlačováno a nahrazováno všelijakýma novýma, já nevím, jak to nazvat, kulturou úplně jinou, která nám není tak zase až úplně příjemná kolikrát. Jak komu, ale většině lidí, když si to uvědomí, tak to tak není. Dobře, já ho tady teda vítám. Moderovat s ním to bude dneska Jarda. Jardo. Krásný dobrý den opět. Tak a ještě necháme pozdravit posluchače. Dobrý den, zdravím vás. Tak, já jsem si zároveň vyzkoušel, že nám to funguje mikrofony a jestli vás můžu teda upozornit na to, že můžete zase zavolat klidně na ten telefon 608 12 14 19, což je přímý telefon do studia, a můžete být připojeni do vysílání, zeptat se našeho hosta, kterým je ještě jednou, opakuji, Zdeněk Hříha z Brna a okolí, a zeptat se na věci, které vás ohledně slovanství zajímají. Takže předávám slovo. Jardo, prosím. Ještě jednou zdravím, krásný dobrý den. Já musím podotknout, jak jsme se jakoby na sebe narazili. Já nevěřím na náhody, takže s hostem, který tady byl předtím s panem Vidlákem, jsme se setkali, když jste se bavili. Poznámku, že vlastně, já jsem přemýšlel, že bych tady za váma zašel, ale vy jste tady až patře někde a já se jako nevěděl, jak bych se sem dostal, a hlavně mě Milan Vidlák říkal, že jako se tady nesmí chodit, protože bych mohl přijít jako do vysílání a ťukat tady. Tak já jsem si říkal, tak já tam nepůjdu, a dal jsem ve smíru, jako že bych vlastně potkat. No, pak jsem šel na polívku a seděl tam Milan Vidlák, tak jsem říkal, paráda, budu tam mít. A když se s polívkou vrátím, tak se tam přišel vy. To je super. Říkám, náhody neexistují. Já jsem včera okukoval po vás, tam stojíte hned za dveřma na začátku, tak jsem tam hned pokukoval, říkal si, to by mohl být zajímavý člověk, ale nějak jsem se neodvážil. To bylo včera, když jsem odcházel domů. To vypadám tak hrozně? Ne, přesně. Ale měl jste tam dost lidí okolo sebe, tak jsem říkal, nebudu je rušit. Přesně, tak musím podotknout, že taky mě padl do oka, jo? Chodím takhle jako kolem stánků a tak jako něco přehlídnu prostě a něco mi opravdu řekne, hele, tady se zastavím a podívám. A má ten nádherný stánek, nádherný náhrdelníky s nějakou staroslovanskou symbolikou, nádherný oblečení, lněný, jsem koukal, hodně mě to zajímá tady to. Můj první dotaz by byl asi ohledně toho, proč eventuálně třeba nosit takovou symboliku. Co má vlastně za význam nějaký symbol, který je na tom zvýrazněný, má nějakou energetickou schopnost, může člověk nějakým způsobem na duchovní úrovni třeba pomoct? My jsme chtěli přiblížit to poznání, které naši předkové měli do té dnešní doby, a ostatně ty naši předkové ty symboly dávali na kde co, že jo? Když se dneska vykopává ty věci, tak jsou tam nějaké nádoby, teď na tom jsou všelijaký ty svastiky. Kamarád má třeba 100 let starý vidle ze Slovenska a tam na nich je Perunová hvězda, takže ty předkové to tam z nějakého důvodu dávali. V posledních dobách už to tam jako bylo méně, ale dřív to tam dávali, a oni to tam dávali, ty naši předkové, ne z nějakých estetických důvodů, ale protože věděli, že každý ten symbol přináší nějaký vliv do toho života. Jo, dneska ta věda, ještě se to asi úplně moc neříká, ale už přišla na to, že existují torzní pole. To znamená, že vlastně, když namaluju čáru na papír, tak poruším vakuum a ta arkána, kterou jsem nakreslil tu čáru, vlastně něco způsobuje. No a ty naši předkové tohleto všecko znali, věděli, že ten vliv torzních polí existuje, a věděli i dokonce, jak který symbol co přitahuje do toho života. Jo, tam jde vlastně o informace. Když to vezmu, hmota vytváří gravitační pole, energie vytváří elektromagnetické pole, a tady ten tvar vytváří torzní pole. Takže my vlastně na ty přívěsky dáváme ty symboly a děláme to podle slovanské, nevím, to nazvat astrologie, to znamená podle data narození, tak jak máme
ty slovanský souhvězdí, tak vlastně vždycky tam dáváme tu runu, vlastně sluneční runu po toho souhvězdí na ten jednu stranu přívěšku a na druhou nějaký ten svastický symbol, který přináleží k tomu bohu, k tomu patronu, který tam je, aby prostě ten člověk, který si to koupí a je narozený v tom období, tak to tak nějak k němu patří a něco mu to přinese do toho jeho života. Takže vlastně ty symboly potom vytvářejí ty vlivy nějaké. Takže věříte, že vlastně nějaký určitý symbol má vliv na vibraci? Jak se dneska hodně říká, že vlastně všechno je jenom energie, vzhledem k tomu, že i kvantoví fyzici, vlastně věci došly až tak daleko, že došli k tomu, že to duchovno v podstatě potvrzují vědecky, by se dalo říct, že všechno je nějakým způsobem jenom vědomí nebo energie, takže nějaký jakýkoliv symbol má vliv na to vibrační pole eventuálně jak člověka nebo... Přesně, to já si myslím, že ty naši předkové tohle všechno věděli, že v podstatě existuje jenom energie a informace, nebo spíš tak, ještě bych to upřesnil, že hmota je zhuštěná energie a energie je zhuštěná informace, dokonce jsem slyšel takový jako moudro od kozáků. A tak to jsem teď nevím, co jsem to chtěl říct. Tak co byla ta otázka? Ohledně informačního pole, jestli má vlastně vibrace, vibrace, jestli to má určitou vibraci, vlastně ten znak jako takový a může ovlivňovat to pole třeba člověka nebo ta ličnosti. Já třeba nosím taky symbol určitý a tím, že ho mám třeba u hrudníku, té srdeční čakry, tak věřím i vnímám to, že to určitý vliv na toho člověka třeba má. Tak jestli i tyhle samozřejmě staroslovanský symboly, i když tohle je třeba z jiný kultury, jakoby, i když třeba ani ne. Ale... Ono je právě možný, že i do té Indie to přinesli to poznání, čili védy, že ze staroslovenského jazyka vědět, ty védy, takže to tam přinesli Árici, což myslím, že v Rigvédě je napsané, že to přineslo 8 bílých mudrců přes Himalaj. A odkud přišli, že přes ten Himalaj asi ze Sibiře, že jo? Takže to tam asi přinesli pravděpodobně nějakým způsobem a na tu otázku, že já myslím, že ty symboly pomocí těchto různých polí prostě přináší vliv na toho člověka, no a jestli se potom zvýší ta vibrační úroveň, jak se dneska říká, toho člověka, to už pak závisí na mnoha dalších faktorech, že jo? Jak ten člověk žije hlavně a tak, no. Takže je to spíš ten vliv na té jemnohmotné úrovni, že to asi člověk jako nebude vnímat tak, že mu narostla třeba ruka navíc, ale to asi bude trošku tomu vnímavější třeba na určitý podmínky nebo tak. Ano, je to takový, jo. Podle toho, jak je ten symbol má vliv, že jiný symbol si člověk dá na nádobí, jiný symbol si dá třeba na zbraň, tak jak to ty naši předkové dělali podle toho, co to mělo být. Kříže třeba taky používali, že a ten si dávali na štít, aby to působilo naopak na toho nepřítele. A aby vlastně ten kříž třeba má tu funkci, že pozastavuje toky energií, takže aby ho pozastavili, tak si na štít dávali kříže, naši předkové. A zase třeba ty svastičné symboly, ty mají naopak funkci toho, že vlastně rozproudují energii. Jo, když vezmete ta svastika vlastně, tak to je vlastně symbol toku energie. To je vlastně jakoby dvojrozměrný v tom 2D forma té spirály, v které se pohybuje energie. Energie se ve vesmíru vždycky pohybuje ve spirále a vlastně takový symbolizování tohohle toku je potom nějaký různý svastických symbol. Těch svastických symbolů naši předkové měli přes 100 a na našich stránkách to tam je vlastně i vysvětlený, jak ten symbol vypadá, jak se jmenuje a jaký vliv může přinášet do života, když si to člověk na něco dá. Že no, ty naši předkové si to dávali na domy, na zbraně, na oblečení, prostě na nádobí. A všecko možné. Ohledně nějaký symboliky vnímáte to tak, že symbol jako takovej má energii danou, která vlastně může být nějakým způsobem přijímaná a dá se jak využít, tak i zneužít? Konkrétně třeba, když jsme se bavili o té svastice, nebo jak jste vlastně zmínil, takže by to mohlo být, jo, hodně si myslím, že takový nejkontroverznější symboly jsou třeba eventuálně ta svastika, potažmo potom třeba pentagram, který i tak má energetický význam,
ale hodně silný, si myslím třeba já. Dá se jak využívat, tak zneužívat. Jo? Ta energie vlastně toho symbolu může být použita vlastně jak v uvozovkách pro bílou, tak i pro černou magii, by se dalo říct. Tak jestliže nějaká věc má nějakou funkci nebo vliv, tak to je jako, když vezmete za notebook, máte před sebou, že jo, no tak si k němu může sednout bílej mák a něco udělá, a nebo černý mák, hacker a tamhle něco udělá. To je úplně stejný. To je krásný přirovnání s tím nožem třeba, jo. Nůž může posloužit k uříznutí chleba, stejně tak jako k zapíchnutí člověka. Takže je to nástroj a záleží na člověku, jakým způsobem ho využije. Takže i ta symbolika může být jak pozitivní, tak se dá s nějakým způsobem třeba zneužít teda. Přesně Když tak. to vezmu z té úrovně toho jakoby ke zlu třeba. Jsou některé ty svastiky, které mohou pomáhat k ovládání životních nebo živlů, tak. Jo, takže jestli ho použije černý mák, tak s ním někoho očaruje, jestli bílej, tak já nevím, něco vylepší. Vyléčí, že jo, prostě uzdraví. Ještě z pohledu jakoby historického vnímáte to, že dneska je hodně braný, mi připadá, že jakoby návrat jakoby k těm kořenům z toho staroslovanství, jakoby mně to přijde, jako, že jsme něco objevili. Přitom to je asi něco, co jsme dávno zapomněli. Přesně a nebo tak. nám bylo zapomenuto. Lepší je říct, že v podstatě všecko to nově objevené je to dobře zapomenuté staré. V podstatě, no. Ale my jsme tady dneska i s tím stánkem vlastně i z toho důvodu, že my jsme úplně zapomněli, jako kdo jsme, prostě jaký to poznání ty naši předkové měli, co všecko věděli, jo, jsme si uvědomili, kdo jsme, že my tady jsme, aby to neznělo příliš fantasticky, tak prostě desítky tisíc let a více, prostě, když máme jenom slovanský kalendář třeba, tak dneska je rok 7524 od satvarení a míra v Hvězdnom chrámě, jo? Čili od uzavření míru v Hvězdném chrámu, to byl astrologický rok Hvězdného chrámu, jo? A ten uzavřený mír byl vlastně válka veliká na Sibiři mezi bílými a žlutými. Jo? Bílí ty vyhráli tu válku, byl uzavřen mír, na základě toho míru Číňani museli postavit tu čínskou zeď, ta měla střílny prostě směrem do Číny, že jo, původně, když to opravují, tak je dělají na druhou stranu, tak je má dneska na obě strany, že jo, ty střílny. Takže to je skutečná dějinná událost obrovského významu, proto to začali ten kalendář znova počítat jako od nuly, jo, a máme rok 7524. Někdo by mohl namítnout, že to je výmysl. Tak mu můžu říct, třeba nejstarší takzvaná oficiální vědou uznávaná staroslovenská památka je Proglas. No a v Proglase je asi v druhém odstavci napsaný v létě tomto 7000. To znamená, že to byl rok zhruba 6380, něco takový, prostě před těma, to bylo někdy v tom 9. století tohleto, takže když to odečteme, tak máme dneska rok 7524, to prostě sedí. Jo. V Rusku jsou kameny náhrobní, kde tohleto počet je dále uváděn, takže pokládejme tento kalendář za dokázaný, podložený, ale to není všecko, že jo? Ten kalendář jde mnohem dále, protože dnes máme 7524 od uzavření míru, no ale máme 13 000 od doby, kdy byla potopa, 40 000 od doby, kdy tady byl Perun, 111 000, kdy tady byla zase jiná vesmírná katastrofa a lze jít i dále prostě. A to je všecko náš slovanský kalendář. Lze do toho začlenit i Atlantidu? Určitě. To bylo v které době? Ta Atlantida právě byla zničena před těma 13 000 lety. To byla ta katastrofa, vlastně, kdy byla válka mezi Rasénií, jako náma vlastně bílým tady obyvatelstvem v té Euroázii, nebo jak to nazvat, tenkrát ještě žádná Evropa neexistovala, že? Ale prostě mezi Rasénií a Atlantidou. No ale ta Atlantida, zase to je řecký slovo Atlantida, jo? Ale tam žili vlastně Ukrajinci, když to tak řeknu, Bělorusové, kteří, je to kmen Antů a jmenovalo se to Antlánie. Jo, prostě Lán, že jo, kde žijou Anti, či Antlánie. A ti tam odešli právě
nevím, to víc desítek tisíc let zpátky, nevím, plácnu něco třeba 70 tisíc let zpátky a založili tam tu Atlantidu a postupně se tam trošku tak jako vykazili zhruba tím způsobem to, co vidíme dneska kolem sebe. Jo? Začali se tam navštěvovat obchodníci různý, řekněme mimozemský, no a v podstatě ten průběh, co vidíme, já nevím, ideálním takovým obrázkem je to USA dnešní třeba, jo, to samé prostě proběhlo v té Atlantidě, akorát, že oni tenkrát byli ještě jako na vyšší úrovni, než jsme dneska my. Ano a potom došlo teda k té válce a před těmi 13 000 letama a tam byl, tady kolem naší zeměkoule bylo víc jako měsíců, tenkrát byly ještě 2 a ta se jmenovala Fata. Jo? No ta byla sestřená, ta spadla, oběhlo tady 3krát tsunami kolem zeměkoule, to je ta potopa, co je v Biblii a ve všech různých mytologiích národů. A do dneška existuje slovo, že to má fatální následky. Že? No a to je z toho důvodu, že tady byla luna Fata, která byla sestřelená a způsobila opravdu fatální věci na tyhle ty země. Zajímavý. To jsem fakt nikdy neslyšel, to je pro mě naprostá novinka, ale zajímavý. Nicméně, jakým způsobem byla ta Atlantida teda zlikvidována, nebo jak došlo ke zkáze? Tak ještě o tom vím takovou drobnost, že vlastně ten takový, jak to bylo rozstřelený, ta Fata, ostatně to byla luna, která měla oběh kolem Země 13 dní, proto je 13 nešťastný číslo. To je podle pátku na burze. No, tak samozřejmě. To jsou různý krycí legendy, ale tady to je tak nějak asi to co jsem se o tom dočetl. Protože to 13 dní, že jo, měsíc má, já nevím, 28. A to měsíc je vlastně název té luny, jo, protože my jako Slovani v naší slovanské řeči je ten souputník kolem nějaký země, se jmenuje luna. Jo, stejně jako dneska to jsou řecký slovo je planeta, ale my Slovani to nazýváme země. Takže naše země se jmenuje Midgard. Jo? Vlastně to je stejně jak s tím měsícem, dneska tomu říkáme měsíc, ale je to luna měsíc a byla luna Fata, která teda spadla a ona byla rozčištěná, takový velký úlomek jako padal na tu Rasénii, tam byla prý nějaká silová kupole, která to odmrštila a spadlo to teda hlavně na tu Atlantida, která už teda byla jako rozvrtaná fest, protože soudruzi paraziti jako dost těžili, takže ta Atlantida už byla rozvrtaná a tak už to šlo jako komplet celý pod vodu. Ona už byla taková jako i částečně pravděpodobně pod vodou a už to šlo jako komplet. Takhle, co? A to je takový příměr, řeknu, že vlastně naši předkové žili s tím rozvrtáním té Atlantidy. Jo. Si uvědomuju, že ty naši předkové žili jako v souladu s tou přírodou a když to vezmete po tom, co jsme byli jakoby navedení na trošku jiný směr, takový ten technický, jo, když tady přišlo to křesťanství, tak vlastně pak se to taky začalo tady rozvrtávat. Jo. Kutná Hora, když se to tam taky nedávno propadlo nějaký chodník, že to tam je rozvrtaný od toho středověku a to je hlavně od toho, když to začalo jako ve velkým těžit pro tu civilizaci. Cyril a Metoděj teda, jo? Taky tomu nedáváte... Ty to taky rozvrtali. Já bych řekl takhle. Jak koukáte na Cyrila a Metoděje? V této chvíli tady jsou nějaký ty svátky, ne? No právě, týden, tak já bych jako ocenil takový 3 věci, které nám Cyril s Metodějem přinesli. Jo. Existuje něco pozitivního, jo? Já jsem neřekl pozitivního, já můžu ocenit. Takže Cyril s Metodějem první, co přišli, tak vlastně zavedli služebný zákoník lidem. Jo? A v tom prvním odstavci tohoto zákoníku je napsaný, kdo uctívá postaru, propadne hlavou i majetkem církvi a tam může prodat. Co to znamená? To znamená, že Cyril s Metodějem sem zavedli otroctví. To je první věc, kterou můžeme ocenit. Druhou věc, kterou můžeme ocenit, že Cyril s Metodějem, jak je oficiálně hlásáno, že nám přinesli písmo. No, skutečnost je taková, že my jsme měli písmo, jmenoval se Staroslovenská Bukvice, měli jsme víc druhů písem, ale tohle je takový, řekněme, srozumitelný pro nás, protože jeho zbytky jsou dneska vidět v té azbuce ruský, srbský, ukrajinský a tak. Takže tu Bukvici vlastně začal Cyril s Metodějem, z ní vyškrtali 5 písmen, další předělali obrazy a začali do toho překládat ty svoje křesťanské texty byzantský a to se zachovalo jako cyrilice, jako to církevně slovanské písmo. A takže to je druhá věc, že nám zprznili písmo. Jo. Takže oceníme druhou věc, ano.
Takže to je, no ano, a můžeme říct i tu třetí věc, takovou energetickou, že vlastně přeci jenom oni na tom Nitransku, jak působili, tak ty předkové už jich jako začali mít plný zuby, jak je vyhnali. Jo? No a oni, když vlastně byli vyhnaný, tak oni tu zemi prokleli a ta kletba je do dneška platná, nebyla nějak církevně zrušená. Takže to je třetí věc, kterou můžeme ocenit. Ano, takže tam cítím velkou ironii asi v tom, co můžeme oceňovat. Asi tak. Ještě ohledně docela mě napadlo ohledně té luny, jak jste říkal, jako, že dopadla 13, tak to číslo 13 se hodně říká, že to je číslo změny, jakoby. Proto je záměrně jakoby manifestováno do toho, že je špatný, aby se lidi báli změn. To je 13. Proto kolikrát třeba hotely nemají 13. patra, nebo v letadle nejsou třeba sedačky číslo 13 a takovýhle. Je to hodně. Hodně si myslím, že je lidem podsouváno, že to 13 je to špatný a přitom číslo 13 je číslo změny. Jestli se třeba nějaký mocenský systém eventuálně té změny nebojí, ale takhle z historie mi je vlastně připadá, že 13. Jak jste říkal, že to byla velká změna asi. To bylo, to měla fatální následky. No, a ještě mi nedá, docela by mě zajímalo ohledně třeba datum 2012, který je hodně třeba majský kalendář, nebo takhle nějakým způsobem, jestli má i ten slovanský nějaký eventuální kalendář, jak jste se zmiňoval, na tohle konkrétní datum, nebo má nějaký podobný datum, jako ukončení nějakého cyklu, začátku nového cyklu, nebo tak. Jsou tady vlastně v tuhletu dobu přibližně skončily 2 cykly. Slovanský skončil věk Mary. Vlastně Mara je vlastně bohyně odpočinutí, není to bohyně smrti, ale je to vlastně bohyně, která umožňuje zimní spánek, odpočinutí přírody, je to taková ta ledová královna, když to řeknu. Mara, Ra znamená matka, Ra, matka světla, to znamená, že vlastně umožní to odpočinutí a narodí se potom to jaro, to světlo. Svět se může rozjařit. Když to tak řeknu, jo, moje jméno. Tam je to, no, to je ten kořen jar, jo, že ta bujnost, rozjařit se. Prostě, takže to je Mara, no, ale ten její věk je zároveň to, co tady bylo těch posledních 1250 roků, takový temný cyklus, protože personifikace Marie je vlastně liška a liška je zvíře, symbolizuje pro nás lest a klam, taková chytrá liška, že se chytračilo tady, takže to je takový, to, co jsme si povídali tady s tím Cyrilem, prostě věk lsti a klamu, který skončil. A zároveň skončila i noc Svaruga. No, což je zase tak nějaký jiný cyklus, který obojí to má nějaký vliv na tom, že jsme byli v nějakém stínu od přílivu prostě těch světlých energií, které my potřebujeme ke svému životu. Že asi jiným způsobem, jde o to, jakým způsobem funguje náš mozek. Vědci sami říkají, že nám to funguje na nějakých 3-5%. No ale to je z toho důvodu, že tady neproudí, že letíme tou částí vesmíru, kde neproudí ta světlá energie, tak ten mozek prostě špatně funguje. No a teďka příliv té světlé energie bude větší, začíná věk Velese. Veles je vlastně věští les, to znamená informační pole a ten vlastně má personifikaci vlka, takže vlk je čistič lesa, takže se to teďka vyčistí v tom věku Velese. Jeho runa vlastně, to je takový obrácený, nebo jak je ta křesťanská rybička, tak když ji postavíte tou špičkou dolů, tak to je vlastně runa Velese a ta symbolizuje, že ta energie, která přichází z vrchu, může přicházet. Když to runa Mary je vlastně to, co mají Slováci třeba ve vlajce. Tak je to takový ten jako dvojkříž se říká, jo, a to není žádný křesťanský symbol, to je runa Mary, která nám symbolizuje ta linka uprostřed, vertikální je energetická osa, jo, a ona je dvakrát také přikřížená právě a toto přikřížení je na úrovni vlastně, mezi něma je uzavřený ty spodní 3 čakry. Jo, to znamená, že v tom věku lsti a klamu, věku Mary, vlastně jde o cíl uzavřít ty lidi, aby fungovali jenom na 3 čakry, aby jim šlo o napít, najíst, sex, zábava. Jo, to jsou ty věci, kterým potřebujete ty 3 čakry. Jo, a tento věk skončil, začal věk Velese, to je taková, ta runa je taková otevřená nádoba z vrchu a ta energie může prostě přicházet. Takže konečně se dostaneme skrz tu 4., skrz to
skrz tu empatii a takhle na ty vyšší čakry. Ano. Jak dlouho trvá takový ten věk? Se bavíte o věkách, jak dlouho trvá? A ty jste se bavil o tom, že byla ta změna kolem toho roku 2012, jo? Ano. Dobře. A předtím ten věk trval jak dlouho? A jak to souvisí s tou takzvanou precesí, jo? Protože tak, jak vlastně tady spadla ta luna, tak ona rozkývala tu zemi, jo? A vlastně, jak se to vzniká, tak jak se ta země koule vlastně takhle, jak káča točí, že už není rovně podle té osy, ale má tu precesi, tak vzniká takový patonský rok a to je nějakých 25 000 let zhruba, jestli se nemýlím. A když to podělíme, my máme 16 čertogů, 16 souhvězdí, takže je to těch 25 000 děleno 16, tak já si ty čísla moc nepamatuju, ale je to nějakých těch 1250 roků nebo něco takového, tak dlouho trvá vždycky ten věk. A ten věk je nějak charakterizován. Je to taková pomůcka jenom, prostě jako to, jaký vlivy budou jako převládat vlastně, co tady je. No, tenhle ten vliv Timary teďka skončil, není to žádný konec světa, rok 2012, to se tady dělali tak jakýsi nesmyslný PR kampaně, prostě, že bude konec světa, ale skončil. No, on totiž pro tu temnou civilizaci, která to tady teď vládne, ten věk jako skončí a pro ně to asi opravdu bude konec světa. Jo? Ale ta země samozřejmě, ta země koule jako tady miliardy let, že jo, a bude se tady koulet ještě kdo jak dlouho, ale skončilo to období, kdy oni tady můžou na nás parazitovat. A na nás je teďka se probudit, uvědomit si, kdo jsme, že ty naše dějiny sahají prostě 100 000 let dozadu. Poznání předků je obrovsky hluboké prostě a uvědomit si, kdo jsme a začít si budovat prostě světlou kulturu a přestat žít v té parazitické civilizaci, v které tady je, která na nás vlastně vytvořila takový ten matrix těch mediálních a bankovních a všelijakých jiných iluzí, pomocí kterých oni vlastně odebírají nám tu energii životní. A bavíte se, na nás je, myslíte tím lidstvo nebo Slovany? Myslím tím v podstatě předně Slovany, aby tím pomohli celému lidstvu. Takhle bych to řekl. Dalo by se říct, že ohledně té slovanské kultury by se dalo říct, že třeba eventuálně to Rusko je tam jakoby nejblíž k tomu slovanství, jakoby od nás jakoby k tomu východu. Takže proto i třeba ten mediální tlak vůči tomu Rusku je takový jakoby silný, aby tam se lidi, aby to měli za to zlo. To je technologie rozděla panu, že rozděl Slovany na tamty a tamty a každá kultura jako má něco svého. Já jsem to myslel předně na Slovany, protože to je naše. Že? My musíme hledat svoje kořeny, Číňani ať hledají svoje kořeny, Černoši ať hledají svoje kořeny, Indiáni taky ať hledají svoje kořeny a tak je to dobře. Prostě. Myslíte si, že ty ostatní, jak bych řekl, národy, nebo jak to nazvat, že jsou na tom taky tak špatně s tím svou minulostí? No, mně se zdá, že jsme na tom jako dost špatně my předně. Ne, tak protože toho bylo zničeno, málo zachováno. Tady, vemte si jako v té Indii, tam to je to jako tak mně přijde takový daleko zachovalejší. Já mluvím o té západní, jo? Já teď mluvím o té západní civilizaci. Co to znamená? Že bychom si jako to definovali? No tak řekněme tady od nás na západ, no, takový ty germánský a podobně. Jak oni jsou na tom s tou historií? V Germáni byli Slovaně, ne? Nějaká vodnož, jakoby. To je jako, máme ještě třeba 2 hodiny. Rozumíte, to je jako v kostce těžko říct. To je jako, tohle je hrozně těžko říct. A nebo kdo to teda vlastně jsou Germáni, Anglosasy a podobně? Tak já bych to začal jako od nějakého začátku, kam až jsme se dneska dostali, že tady byla ještě před tou Atlantidou, než vznikla Atlantida, tak byla ještě jedna katastrofa. Jo? A my všichni bílí, ať už Germáni nebo Slovani, takzvaní dnešního chápání smyslu slova, jsme žili na severním kontinentu. My jsme mu říkali Daárie, u řeckých filozofů je zachováno, že tomu říkali Hyperborea. Jo? Někdo to taky může říct, že to byla Severie a tak. Čili my jsme tam jako žili tenkrát ještě po kupě pěkně na tom kontinentu, který zhruba 111 000 let zpátky, to je zase, jak jsme se bavili o tom kalendáři, tak to tam je všechno zachované v tom kalendáři, jo, a s každou takovouhle významnou událostí se to začalo počítat odznova. Tak před těma 111 000 lety zase došlo ke katastrofě, kdy opět tradičně ty temní tady
budovali ty svoje věci a tenkrát byl ještě 1 měsíc jako kolem, jo, a tady byla luna, která se jmenovala Lela, jo, a ta vlastně byla taky tenkrát sestřelená, ale to nebylo vlivem války, to tady vlastně sestřelila vyšší bytost, náš slovanský bůh Tarch Dašboh, jo, který vlastně sestřelil tu lunu Lelu, protože na té luně Lela vlastně měli vyšší bytosti temný koščejové, to znamená, že kosti je nesmrtelný, že je ta pohádka, no tak to jsou skutečně jako bytosti vyšší, které existují. No a oni tam měli základny a chystali se tady na invazi na tu naši Midgard zemi, no tak ten Tarch Dašboh prostě tomu zahránil a tu lunu prostě sestřelil. No a zase to samé, co před těma 13 000 letama, ty úlomky prostě popadaly a tenkrát šla jako pod moře ta Daárie. No, ty naši předkové to věděli, tak oni se přestěhovali vlastně z té Daárie na Sibiř. Takže my vlastně jako bílí, to znamená nejenom jako Slovani, ty dnešní, ale i ty ostatní všichni bílí, se z té Sibiře rozšířili potom postupně na všechny strany. Jo, oni přešli vlastně přes Ural, přes Novou zemi, z té Daárie a tam založili Asgard. No, Asgard, to slovo je známé ze severské mytologie, že jo? No ale to je slovanský slovo, protože je to Asgorod. Asgard, Gorod je město a As, to je první písmeno staroslovenské bukvice, že? As, bogy, vědí, glagoly, dobro. No a má to obraz, obraz vlastně toho slova As je člověk, ale jakoby to takový nejvyvinutější člověk. V podstatě Bůh chodící po zemi. Jo, to je třeba obraz... Ježíš. Třeba Ježíš. Ano, ideálně si představit Ježíše. Jo. Tak nějak. To už je prostě borec, který už umí chodit po vodě. Jo, As už je, když to tak řeknu. Vlastně to slovo borec taky znamená... Je to... brněnský výraz. Ne, jak jsem říkal, že Řekové říkali na tomu kontinentu, kde jsme žili, Hyperborea. Aha. No to je borec. Víc borců. To je z toho, to je borec. To znamená, to je opravdu skutečně velmi schopný člověk. Jo? Abych řekl, borec je vlastně ás. Takže by to mohlo být no a ta jako ás je... jakoby něco starý. To je možný, vidíte, to mě nenapadlo. Lidoborec, ten princip toho, že boří něco pevně stanoveného, ano. Tak ten bor mohl by jakoby bořit ty mýty eventuálně. Je to možné, no. Prorážet ten klam třeba. Takže ty naši předkové se přestěhovali a založili ten Asgard, to město Ásu. Ostatně ta Ásie, že jo, se jmenuje podle Ásu, který tam žili, to znamená podle nás. Jo. Vlastně Ásie je naše pravlast, země Ásu. No a z té Ásie jsme se rozšířili i takhle na všechny strany, no a pak už se to jako začalo jako rozčlenovat i na ty různý kmeny, no jeden z těch kmenů, když jsme se ptali na ty Germány, aby jsme se k tomu konečně tady dostali trošku, tak vlastně byl kmen Nemétes, který jsou, co nám zůstalo zachovaný, třeba Římani, že jo, dělali nějaký ty mapy a psali o tom, tak to jsou ty Němci, no a vlastně dneska jsem dám to i na internet, výborná knížka, existuje z roku 1946, pan Nečas napsal, jmenuje se to My před 2000 lety, no a on to tam popisuje vlastně, že až zhruba do těch 200 let zpátky byli jako Germáni chápáni Slovani, jo. Ovšem vlastně ten kmen, slovanský Nemétes, začal vytvářet takový ty různé filozofie, takzvaný nordický, že, jak to i Hitler říkal, a ty hordy se valily ze severu, prostě. A vznikla taková jako nordická teorie a oni si to slovo Germán vztáhli vlastně sami na sebe. Jakože Germáni, ano, to jsme my, a to je pravda, že to jsou oni, ale Germáni jsme i my. Jo. Prostě Tacitus napsal Germánia Magna a popisoval, kdo tam všecko žijou. Že? Tam žijou Suévi, no kdo to jsou? Když budete dneska do Strážnice, tak tam žijou Slovani, kteří mluví a říkají takže když bych řekl, že je to Slován, tak on by řekl Slovan. Jo? No a nějaký Říman jel kolem a zapsal si to Slovan, jako Sláv. Jo? No to jsou ty Suévi, že jo? To jsou Slovani. Prostě, jo? Takže v té Germánii žili sami Suévové a Nemétes a bylo by se říct, že se to vlastně dostalo Markomani. I do Finska, protože ty jsou Suomi.
No, vidíte, to je taky zajímavá souvislost. To je možná tak geneticky. Že se to roztáhlo. Vezměte si, že ovládali geneticky jsou Slovani s náma podobní, že jo? To jsou modroky blonďáci, že jo? Tak jako vy. Já jsem se ještě zeptat ohledně nějakého, nemůžu říct proroctví nebo takhle, ale hodně jdou takový zvěsti, že Česko, Slovensko, takový ten, jakoby to srdce té Evropy, jak se říká, že v dnešní době jsou nějakým způsobem, nechci říct přímo přeturčený, protože to by znělo hodně jakoby povýšeně, ale že se tady budou odehrávat opravdu velké změny, které budou mít vliv vlastně na celosvětový dění na planetě, by se dalo říct. Proto třeba Slovensko, jakoby slovo ven, že odsaď, jakoby z těch končin bude ta pravda jakoby proudit do světa, nebo takhle. Potažmo skrz třeba napojí na ty předky, ať už energeticky, že jo? Když si vezmeme, že třeba eventuálně čas neexistuje, tak Karel IV. Tady udělal ohromnou třeba práci u nás. Já ještě já neřeknu to o tom proroctví, takže řeknu technickou poznámku, že to slovo ven, ono to je trošku jako jinak. Slováci se jmenují, jsou Slověni, jo. Z toho vlastně je i to jako Slovan, to není od slova přímo. Jo, to jsou prostě Slověni. Geneticky jsme Slověni, to je název kmene, prostě jako geneticky. Jo, Slověn. Jo, a je to jeden takový veliký kmen, prostě, tak to Slověnsko bylo prostě od Moravy až do Novgorodu. Prostě, jo, to není jako nic. A mi v tom kořenu slovu úplně vyskakuje jakoby to slověm, že vím, co třeba je síla toho slova. Je tam ta bukvice jakoby vědač. Vědět. Jo, takže její obraz je vědět. Jo, se jmenuje staroslovenský bukvici, prostě se jmenuje vědač. Jo, takže to tam samozřejmě je, tenhle ten obsah v tom, ale je to jako genetický, nebo název genetického kmene, Slověni, že? Ale my jsme jako Slovani dneska chápeme, že jsme, jak bych to řekl, je to spojený s řečí, ale existuje i slovo sláva, jo, že se říkal slávové, Kolár napsal Slávicera, že slavistika existuje, no a tam jde o věrovyznání, protože my jsme slávové, jo, a to už může být genetika různá, ale my jsme slávové, protože slavně slávů slavných. Jo? Když to tak řeknu. Ale jo, já rozumím. To znamená, že to je věrovyznání Slovana. Jo? Že sláv je vlastně, když to řeknu škaredě, náboženství, slávové, jo? A geneticky jsme třeba Slověni, jo? Nebo Nemetes, nebo jako různý kmeny, všelijaký. Jo? A teď bychom se dostali k tomu proroctví. No, takže to byla technická poznámka. jestli teda my tady ty Slověni, co jsme tady sedíme uprostřed mezi tím jako západem a východem, jestli můžeme něco přispět. Určitě, no samozřejmě. No, ono totiž existuje takové proroctví, které je zapsané v knize Moudrosti Peruna. Perun tady byl před 40 000 let, normálně prostě dofrčel raketou a protože to je vyšší, vícerozměrná bytost, tak se 3 dny transformoval, aby my jsme ho tady mohli vnímat prostě v tom naší 4rozměrné realitě. Jo, pak vylezl ven v podobě prostě urostlýho takového bojara ruského, když si představíte, prostě polsatýho. Ne, tak to jsem řekl to slovo, aby si to lidi jako představili. Tak urostlého muže a sjeli se prostě žrecové, což je vlastně žízeň reci, říkat, jak žít, jo, či ty kněží bychom dneska řekli. A dávali otázky a on povídalo se a z toho záznam je ta kniha Moudrosti Peruna a on taky říkal, jak to bude. Že v těch 40 předpověděl i, řekněme, tu zkázu ty Antlánie a na tuhletu dobu právě on řekl, že přijde právě, že asi někde i od západních Slovanů, my jsme západní Slované, jako musí to zase chápat, že byli jsme daleko odkaď kam, ale my západní Slované můžeme třeba počítat, já nevím, od Visly k Atlantiku, jo, pak nějaký střední Slovany po Ural a východní Slovany, jako vždyť Rusko bylo až do Kalifornie, že jo. Takže v tomhletom smyslu tady od nás, od západních Slovanů, že tady bude žrica, prostě, která
bude uvedená do toho slovanství velice a vlastně to rozšíří že se lidé začnou velice rozpomínat na ty své kořeny. Prostě tohleto proroctví v těch 40 000 let staré knize je, takže v tomto smyslu asi bych jako odpověděl, že máme dokonce, nebo minimálně ta žrica, která se má objevit obrovskou jako podíl na té změně, která nastane. Ono toho je strašně moc, jo. Baba Venga, Nostradamus, všechny tyhle tradice, ať už třeba potažmo ten majský kalendář, který v podstatě koresponduje s tím staroslovanským, takže nevím, jestli vlastně nejsou ten samý, akorát jinak vykládaný různýma kulturama. Já majský neznám, takže nemůžu na to odpovědět. V podstatě úplně to samé, co jste říkal o tom staroslovanském, vlastně to v podstatě úplně koresponduje, jo. Tam je jinak braný, jakoby, že končí. I v tom indickém, že skončila Kali Yuga. Přesně tak, jo, takže všechno to je v podstatě stejný, akorát jinak definovaný, jo. Každou kulturou trošku jiným způsobem. Ale prostě se zase furt bavíme o tom jednom, že? A jedno, která kultura, která to nám jako vědeckým jazykem, prostě skončila doba, kdy jsme letěli ve stínu a teďka jako, že když balónek vyletí ze stínu a vyletí na sluníčko, no, tak na něj svítí sluníčko a nám budeme přijímat víc energie, mozky nám budou víc fungovat a uvědomíme si, kdo jsme a začneme, když to vezmu takhle, tak když budu mluvit s někým, kdo sedí naproti mě a já budu schopna vnímat lépe jeho energii, protože mi líp funguje mozek, no tak uvidím, jestli ten člověk mi lže nebo mi nelže. Jo, tohle ty naše předkové uměli. Víte si, že kromě klasických smyslů, hmat, čích, sluch, tak byl jako základní smysl braný i jasnovidectví a telepatie. Jo, tohle to prostě jako oni měli. Nám ty mozky nefungují, tak to neumíme. Nebo někteří to umí, jo, ale v dnešní době si myslím, že hodně lidí buď se snaží nějakým způsobem to obnovit, anebo si, aniž by si to třeba uvědomili, tyhle schopnosti opět otvírají. Jako nějakým způsobem mám s tím třeba vlastní zkušenosti, nebudu tady detailně potom vyprávět, ale kdo nezažil, neuvěří. Ale jsou nějaké určitý způsoby, jakým se to dá vzpomenout si na to. Ne znovu jako, nebo najít, nebo otevřít, nebo vytvořit, ale jasně, že se to v lidech probudí. Přesně tak. Jo, probouzí se i ta něco, co nám bylo kdysi rodová paměť. Něco takového, jako je rodová paměť. Existuje i energeticko-informační pole, nebo také každá skupina vytváří nějaké energeticko-informační pole. Ať už to je skupina zahrádkářů, jo, nebo skupina politické strany nebo fotbalistů, to je jedno, tak když ty lidi společně něco dělají, vytváří egregor. No a vemte si, že největší síla ve vesmíru je náš rodový egregor. Prostě protože my vlastně, když si to vezmete, co to je rod? Rod, to jsem já a můj předek, můj táta, můj děda, praděda, prapraděda a také jdu furt zpátky a jdu také zpátky jako 1000 let a 10 000 let a jdu takhle zpátky až vlastně počátku v podstatě vesmíru, až k té vyšší bytosti, která se jmenuje rod. Jo? Proto vlastně, to máme i v té mluvě, že se narodím, je tam ten rod. Jo? Narodím se porodem a rodičům, jo? Potom žiju v přírodě, která to je něco, co je při našem rodu, to není něco, co se může ničit. Jo? To není nature, nebo já nějaký takový slova, které nám nic neříkají, prostě to je příroda, to je něco, co je přírodu, jo. No, a když potom umřu, tak potom dělali naši předkové k rodu, a to není samozřejmě nějaký severský slovo, jak by možná na první poslech mohlo znít, ale je to něco, kdy se odchází k rodu zase zpátky. Jo? To znamená, se spalovalo to tělo. Jo? Na 9. den odmotá se, vlastně ta duše se odmotá od toho těla, jo? Ty čakry se uvolnějí, jo? A to tělo se spálí a duše jde k rodu zpátky. Mně se hrozně líbí třeba nějaký eventuálně šamanský tradice, kde vlastně dalo by se říct, že potažmo každý nějaký národ nebo nějaká víra, to tělo, jakoby to hmotný, vrací nějakým způsobem nějakému živlu. Ať už se upaluje, nebo se hází do Gangy, nebo někteří šamani třeba, tuším, že v Tibetu, nebo kde se to dělá, že vlastně ho nechají pohozený na pastvině, by se dalo říct, a nechají zase ty zvířata, takže ho dávají zemi, nebo se pohřbívá. Jako ty tradice nějakým způsobem tady ještě jsou, ale je strašně jakoby náročný si uvědomit to, proč vlastně se to dochovalo a odkud. No hlavně, když vezmu ty slovanské tradice, jo, tak ono jako je pěkný furt něco opakovat, jo, ale
důležitý na těch tradicích nebo na všem je jakoby, proč vlastně to dělám, jaký to má smysl. Ty slovanské tradice původně měly velmi hluboký smysl, vysvětlovali vlastně, jak se věci mají. Jo? Nebo když vezmu, já nevím, jsme se tady bavili o tom sestřelování těch měsíců tady, tak si vemte třeba, co jsou to Velikonoce. Velikonoce, to je vlastně paschet, jo? A to je slovo, kdy se dá vysvětlit, rozložit, to je P jako puť, cesta, ás, to jsme si vysvětlili, to je ten vysoce vyvinutý člověk, a pak je tam chadil, chaďášči etím, jo? To znamená pouť, po které šli vlastně ty ásové. Jo? To znamená, to byl ten přechod z té Árie na tu Sibiř. Jo? Před těma 111 000 let. No, a oni takhle vlastně se slavil ten paschet a zároveň se malujou ty vajíčka. No co je to vajíčko? Vajíčko je vlastně ten měsíc. Jo? Z těch 111 000 let se to zachovalo až do tečka, kdy se to vajíčko namaluje a v Bělorusku třeba do dneška se namalují 2 vajíčka, bouchne se jako dohromady jema a to jedno se rozbije. A o tom se řekne, to je vejce koščejů. Jo? To znamená, ten dažboch přiletěl, sestřelil tu lelu, jo, na který měli ty koščejové ty základny a zabránil tomu, aby tu Midgard zemi ovládli ti temní. Jo? A my si to vlastně tím malováním vajíček do dneska připomínáme. To je tradice, která má hluboký jako smysl. Není to nějaká tajtrlíkárna, když to řeknu. To, co s tou udělali křesťaní, malování vajíček, úplně jiný, jo? Ne, oni to jenom převzali, to je zase přemalování fasády, tak jakože oni vždycky to převzali, jo, a z toho paschetu vlastně oni udělali temný rituál, kdy to nazvali Velikonoce, je tam to noc. Stejně tak Vánoce, jo, tak oni udělali zase temný rituál Vánoce, že, a je ta půlnoční prostě no ale Vánoce byly svátky přeměn Boha kolady. Prostě, jo, tam se zase slavila jiná událost, asi nemáme čas o to rozebírat, ale byly to svátky přeměn Boha kolady, chodilo se na koledu, zpívalo se s koláčkama, jo, kolada se uctívala koláčema, ten kořen tam je stejný, navštěvovali se lidi a veselilo se, jo, takže... Říkáte, že temné, že jste udělali ten temný rituál, to byli křesťani, kteří jste udělali, a kdo to jsou vlastně křesťani, když si to vezmeme? Máme tady třeba 2 hodiny ještě. Ale můžeme, nebo tak není problém, jako pokud bude o čem tak povídat, můžeme pokračovat dál, ještě my teďko máme... Já bych se jako nechtěl nikoho dotknout, jo? Je to takový jako těžký, ale v jádru bych řekl, že... A úmysl, jo, by mě taky zajímal, těch křesťanů teda, kdo to byli vlastně, no tak... a jejich úmysl. Proč to všechno takhle? Já ten odpovím, takže vysvětlím můj pohled na ty dějiny, co se v nich vlastně děje, v těch dějinách. Jo, že principiálně, my jsme v tom javném světě, Slovani se dívají na svět tak, že existují 3 světy. Ten nejvyšší, ten práv, to je svět těch, kde je právo, spravedlnost, kde to je opravdové. To je svět principu fungování vesmíru, kde je pravda, dá je ano, že? Čili pravda je přitakání tomu nejvyššímu světu, to je ten nejvyšší svět práv, v tom my nežijeme. Že? My žijeme, pak ještě svět Nav, to je ten svět duchů, předků, a pak je ten náš svět, to je ten svět jav, svět jevů, svět zjevný, jo? A v tomto světě jav, ten je, jak bych řekl, duální. Tam je jakoby plus a minus, ale když máte plus a minus, proudí elektrika, že jo? Takhle vezmu. No tak někdo musí hrát to plus a někdo musí hrát to minus. Jo? No takže my tady hrajeme to jako plus, my máme jako svědomí prostě a chceme žít každý za svoji energii a na nikom neparazitovat. No a pak tady musí být nějaký, jak říká Putin, partner, prostě, který hraje prostě to těma černýma figurkama, jo? Který je to minus a který má za cíl prostě jako brát nám tu energii a parazitovat na nás, aby bylo o co hrát. A hraje se o tu energii. Prostě, jo, tak jako nedívejme se na to ve zlým, ale můžeme se na to dívat jako na tu hru. No a jsou tady určitý jako bytosti, prostě, který hrajou tu temnou, aby jsme tady nezakrněli v podstatě, že tak vezmu. No a já se na to dívám, že prostě ty, co hrajou bílejma, jsou jako jsme my, ty bílí třeba, můžeme nám říkat ty slávové, a my chceme žít za svoji energii, chceme žít podle cti, podle svědomí. To slovo svědomí je docela důležité, protože tam je
S jako spolu a vědomí. Jako vědomí, které máme společný s našimi předky a v ruštině to je lepší. Tam je sověst, jo, věst, to znamená, máme věstník do dneška, to je zpráva. To znamená, to je společný informace, jo, který máme právě v tom rodovém egregoru společný a podle toho, když se řídíme, tak hrajeme jako dobře. Jo? To, co svědomí nás potom netrápí, že jo, nepolí. Jo? No a pak jsou tady ty, který jejichž účelem je jako brát nám tu energii a oni to mají nastavení trošku jinak. Prostě oni jdou takovou tou technickou cestou, jo? My jdeme tou přírodní, ty, co hrajou bílejma, ty, co hrajou černejma, jdou tak jako spíš tu technickou cestou toho parazitování, takový to obchodničení a prostě tohleto. A oni vlastně teď za těch posledních 1000 nebo i víc 1000 let. Já jsem se ptal na křesťany. Já se k tomu dostanu. Jo? Už jsem skoro kousek předtím, protože bez toho to není jako možný chápat, kdo je za tím celým. Protože to křesťanství je jenom nějaká epizoda v celém tomhletom jako procesu dějiným. Jo? Protože si vemte, že to se část prostě těch lidí, nebo jak to nazvat, těch Slovanů, teda, protože říkáte, že prakticky všechno to byli Slovaní, nebo tady v tom prostoru Evropy a Euroazie a podobně, jo, tak se nějak oddělili a začali takto fungovat, že se postavili jakoby na tu mínusovou stranu a začali to... A nebo o kom se bavíte v té chvíli? Já prostě jsem pořád čekal na to, že je označíte, křesťany, že jsou to ti záporní, a se k tomu nemáte. Křesťani jsou jako, že jo, lidi tak jako my, tady sedíme jako Slovani, ale kteří jsou pod vlivem, řekněme, té temné strany. Jako. Ty temné strany, jasně. Pod jejich vlivem, nejsou to ty temní jako lidi. Jasně, rozumím, samozřejmě všichni. Takže spíš chci se dostat k tomu, že prostě ty temní, jo, vemte si to peklo, to je skutečná část vesmíru, jo, kde oni žijí prostě jiným způsobem života než my, jo, jejich hvězdy mají vyzařování v jiným frekvenčním pásmu, že to je pro nás jako, že to, my to nevidíme, jo, ale takže pro nás je to temný. Jo, ale oni mají jinou frekvenci jenom a oni tam asi vidějí, nebo prostě. Jasně, jo, takže pro nás to je temný. A oni prostě valají tady tu technickou cestu, na kterou my jsme navedení, protože naši předkové žili tak, že žili v souladu s přírodou, stavili jako dřevěné věci, nezůstalo po nich jako bordel nějaký, jo, aby byli poznat. A tak dneska je ta situace jiná. My jsme pod vlivem tady ty technický, temný prostě způsobu života, ty civilizace. Jo. A dobře, ale to vznikla jak ta temná civilizace, nebo já pořád nevím, jak to nazvat. Jo? Protože to je stejně jak v té Atlantidě, no, také navštívovali tady ty obchodníci mimozemský a postupně jim nakukali tady ty věci, oni se začali chovat jinak, tak jako dneska se lidi chovají konzumně, prostě, ano. Rozumíte, jo, a to jsou změna. Člověk je biopočítač, jo? A když mu změníte operační systém, když mu změníte nějaký programy, tak ten počítač jako dělá jiné věci. Jo? No tak oni nám nakukají jiný světonázor a my se začneme chovat jinak. Nakukají nám, to si slovo móda. Jo? No móda je mód. Když si koupíte nějakou hru, nahráte si do počítače, koupíte si k tomu mód, že jo? No, tak potom si to modifikujete a máte tam jiné věci v té hře, něco jiného to dělá, no tak oni nám nahrajou různý módy, prostě do hlavy nakoukají nám, musíte tady nenávidět rusáky, nebo já nevím, prostě různé věci nám nakoukají, nebo že, a potom lidi kupují tohle nebo ono, zboží, prostě a takhle se jako chovají pod vlivem té temné civilizace. Takhle podle vás vzniklo křesťanství třeba, ale nejenom křesťanství, ale i jiné náboženství, tak tímto způsobem? Protože... náboženství obecně takhle je. Když vezmu to ze staroslovenské bukvice, jo, tak je věra. Jo, co to znamená? Už jsme dneska rozebírali, že vědať je jako vědět a ra je vyzařování, světlo, energie. Jo, radost je dostatek ra. Člověk má dostatek ra, tak je veselý. Duha se rusky řekne ra, duga. No to je ga je cesta, tak to je duální cesta světla. Raduga. Jo, takže věra znamená, jsou to dvě runy, je to runa vědět a runa světlo. Když to vezmu, tak je to světlé poznání. Víra je světlé poznání. To není nějaký dogma. Prostě. Jasně. Jo? A já přišla ta noc, teďka přišla, ano, a jak vzniklo náboženství? Přišla ta noc Svaroga, ty mozky nám začaly méně fungovat a to znamená, že to poznání se začalo omezovat,
jo, a začnou stvrdnout. Tak jak chleba, když okorá, tak tvrdne, a začalo vznikat náboženství, začalo vznikat zoroastrismus, mitraismus, prostě, jo, začalo to tvrdnout, jo, a řecký náboženství prostě, a tak je to tvrdné, protože ty lidi by to ani stejně nepobrali, jo, nějaký komplexnější prostě světonázor a jedním z těch kroků je podle mě křesťanství prostě, jo, že to je takový jako omezenější zase. A v podstatě, na jednu stranu je to jakoby přirozený, možná v té noci svátku, ale samozřejmě protihráči černýma figurkama jako tomu pomáhali vydatně, že třeba přišel Cyril s Metodějem a poškrtali nám tu Bukvici, protože myšlení lidí je možný omezit tím, že jim omezíte vlastně řeč. Jo, vemte si, třeba teď v roce 1991 na Slovensku uzákonili, že smena a zmena budou už jenom jedno slovo a bude to zmena. To znamená, když vy chcete říct, že půjdete na směnu, tak už je to jenom zmena. No a když k vám někdo mluví a řekne zmena, tak vy už nevíte, jestli on myslí to nebo to. Vemte si v angličtině, to je úplně jako terminus technicus stupidní řeč, že tam máte termín a on má 20 významů. A co ten člověk chtěl říct? Chtěl říct význam 7 nebo význam 13? Právě. Prostě nevíte, vy omezujete myšlení lidí. Prostě tím způsobem. Jo, takže tím způsobem nás vlastně jako zmenšují na myšlení a dávají nás do toho módu. Takhle. No a dobře, ale kdo? Přece nechcete říct, že dva třeba, teď, když tady máme ty svátky, těch Cyrila Metoděje, že tyto dva... Chcete po mně jména a čísla občanek, těch, kteří za tom stojí, nebo já nevím, prostě, kdo jsou ti... Stojí zatím nějaký temní mágové. Jo, prostě já neznám jejich prostě občanský adresy a tohle. No jasně, já tomu rozumím, ale nicméně zdá se mi to divný, že by byli schopní dva takovýto... Myslíte Cyril s Metodějem? Ano. Prosím, také to řeknu. To je pěkný příklad, na který si to můžeme vysvětlit. Cyril s Metodějem tady byli, to je bez zesporu. Hlásali svoje, vyhnali je. Jo? A teď je otázka, ale co všechno oni dokázali a co všechno jim bylo později následně připsáno. Tak. Jo? Protože, víte si, že v půlce 19. století v církevním slovníku pravoslavné církve v Rusku tam toho od Cyrilu s Metodějem je nějaký řádek jeden. Jo? A dneska jsou to věrozvěstové Slovanů. Prostě, jo. Tady posledních 100-150 roků proběhá jakási PR kampaň na obrovské vytvoření prostě aury kolem Cyrila s Metodějem. Prostě, jo. A teďka oni vymysleli tohle a tamhleto a tak Jára Zimmermann prostě. Jo. No jasně, no. Takže to vypadá jako, že odkud oni teda přišli? Cyril s Metodějem z Byzance. To byli vlastně byzantský teologové, kteří se ostatně to písmo pravděpodobně naučili, když jeli na cestu do Chazárie, tak v jižním Rusku se naučili tu staroslovenskou Bukvici, že oni znali prostě to řecký písmo a tohle. A potom do toho začali překládat ty svoje křesťanské texty vlastně do té... To seškrtali tam nějaký písmena, aby jim to asi líp sedělo a aby se jim líp do toho překládalo, nebo možná i s tím účelem, že by omezili trošku zase to myšlení naše. Takže to byla jakási první křesťanská mise někam změnit prostě to jejich náboženství, jako potom byly. Tak to bylo kontinuální, že jo? Ta hra bílejch s černýma figurek byla kontinuální, že už předtím tady byli ze Skotska nebo odkud různí misionáři a nakonec, vemte si ve Wellesově knize, to je kniha z 9. století, kterou samozřejmě oficiální věda, historie jako neuznává, ale stejně tak, jak jsou tady ty slovanský a arijský vedy, tak je to prostě kniha poznání našich předků, tak tam oni popisují, prostě ten autor, který napsal tu Wellesovou knihu, nějaký Jagaj Logan, popisuje, že jsme se byli s řekama, už jo, tam je nějakých posledních 20 000 roků nějakým způsobem popsaných, jo, takže my jsme se byli s řekama, byli jsme se s Římanama, jo. Oni říkají, že tady žádný Slovani nebyli, že tady byli nějaký barbaři a neví se, kdo to je, to je blbost. My tady, tak jak my dva tady sedíme u stolu, tak naši předkové tady pár tisíc let prostě sedějí. Jo? Když spadla ta Luna Fata, že jo, tak byl prostě ten ledovec potom tady v Evropě, ten odtál, no a zase sem přišli zpátky lidi, no. Ty naše předkové nebyli žádný poloupičáci, jak oni se nám snažili namluvit, no ale tak jak my dva tady sedíme, tak tady seděli naši moudří předkové a taky se takhle povídali a prostě žili. Jasně.
Teda to náboženství vzniklo po celém světě. Už bylo tenkrát vlastně nějaké náboženství, protože pravoslavné náboženství nebo pravoslavná církev, tam má něco společného, nebo respektive je to něco jiného než křesťanská církev? Tak, nebo to má být současná pravoslavná církev je samozřejmě křesťanská církev, ale ty pravoslavní nám vlastně ukradli to slovo, jo, protože původně pravoslavný jsme byli my Slovani. Já jsem tady už dneska vysvětloval to slovo prav. Prav je ten nejvyšší svět, potom je ten svět nav, jo, ale protože v tom světě nav, v tom světě duchu a předků, v tom snovým, jakoby pro nás světě, jo, ten stejný kořen, probíhá válka, tak jako tady, tak ten se rozdělil na svět s světlé navy a temné navy, jo, taky tam jsou nějaký hráči s bílejma, černýma figurkama a ta světlá nav se jmenuje Slav. No proto my jsme ty Slovani, ty Slávové, protože my slavíme ty naše předky, kteří šli do té slavy, jo, takže my jsme pravoslavní, tam je to prav, ten nejvyšší svět, a slav, ten druhý nejvyšší svět. Jo, my jsme pravoslavní. A když se vrátím, že jo, jaká byla ta historie vlastně v Rusku, tak tam přišli, potom tam přišli samozřejmě ty misie a tohle. Naši předkové máme ve Védách prostě napsané, že není možné někomu násilně nutit prostě to přesvědčení. Každý je zodpovědný sám za sebe, což je to naše náboženství, že každý žije ze své energie, na někoho neparazitujeme, tak každý je to vyloženě věc každýho, jaký názor si zvolí. Prostě, jo? Takže samozřejmě nesouhlasili jsme s něma, jo? Ale my jsme je to nenutili, jo? Takže se tam nějakým způsobem to za Vladimíra Velikýho, že jo, to pokřesťanštili Kyjevskou Rus a takovéhle věci, takže tam potom to křesťanství už bylo a na té Rusi vlastně tam bylo ortodoxní, jo, pravověrné náboženství. No a potom tam byla provedena reforma za zhruba 2 milionů mrtvejch a oni vlastně zrušili jak ty pravověrné křesťany, tak pravoslavné nás pohany, jo, a vznikla, jako nám zebrali jméno, zakázali nás, těm pravověrným to trošku pozměnili a spousta z nich uteklo třeba i do Ameriky, jo, a vznikla pravoslavná křesťanská církev. A zase, kdo tohle všechno způsobil? No tak tohle už působili ty církevní instituce, že jo, který působili, ona se ta Byzanc v podstatě potom nějakým způsobem jako tak nějak trošku přesunula do toho Ruska, prostě tady ty vlivy, ale jako zatím stojí, že jo, ty černý mágové, no, který já jako neznám. No. Jak daleko sahá taková historie těch černých mágů, nebo možná, že dneska bychom to mohli nazvat? To je cyklický, jako ve vesmíru. Vesmír je cyklický. Jo, všecko probíhá ve spirálách, energie běhá ve spirálách a to je cyklický, takže je někde napsaný, že my už jsme nějaká 23. civilizace, jo, takže toto tady běhá furt dokola, akorát jde o to si to zahrát a postoupit dál prostě. Co by mělo být teda cílem? No a to je to, co je vlastně důležité, výborná otázka, že cílem každé bytosti je evoluce jako ducha. Jo, vlastně podle té slovanské věry, čili poznání, je to, že každá bytost vznikne tak, že ten stvořitel vesmíru se rozjaří, řeknu, rozradostní a začne jiskřit a ty jiskry, to jsou vlastně zárodky bytosti. To je ta živá tma nebo živá atomární částice, jo? Tu máme každý z nás vlastně v pravý horní komoře srdce, to je to nejzákladnější části naší bytosti. No a ta živá atomární částice vlastně jde po pouti rozvoje ducha, že se stane kamenem, rostlinou, živočichem, člověkem, legem, arlegem, aranem a tak dále. Prostě tady jsme v 4 rozměrné bytosti, ten lék je v 16 rozměrný, pokud jde teda po harmonické cestě. Jo? Což je cesta vlastně, my jsme tady někde jako na kraji toho ramena galaxie a když půjdeme jako do centra, po tom rameni, po té mléčné dráze, jo, tak tam jsou postupně rozloženy vícerozměrné světy. Jo? Po další to evoluční stádium je lék. To si můžeme představit takový toho takzvaného anděla. Jo, tady naproti mě, tam na stánku má paní Andílky, to je ten leg. Jo, a to se staneme i my a potom už budeme tady jako se starat třeba o nějakého človíčka, prostě,
jo, a to jsou ty další věci, ale mezi tím si musíme projít tady tou smrtí a tady těma zkouškama jako tady, aby jsme mohli dát. Čili cílem vlastně života je rozvoj. Tak dneska bychom to řekli tak populárně osobní rozvoj. Osobní rozvoj. V podstatě. Jasně, rozumím. Takže víceméně už Slovaní starí uznávali teda reinkarnace, ano, je to tak? To je integrální součást toho vývoje. pojímání světa slovanského. Právě chci říct, že křesťaní to neuznávají. No, v určitý doby to zřejmě neuznávají, což je ale součástí té hry, který se hraje. Protože jestliže naším cílem je ten osobní rozvoj, tak samozřejmě cílem toho, kdo hraje s černýma figurkama, je opak. To znamená, cílem černých figurek je pozastavit osobní rozvoj. Proto někomu, ale sami, těm, co hrajou bílejma figurkama. Ale sami, jak na tom jsou oni? No, oni jsou na tom sami, takže díky tomu, že pozastavují osobní rozvoj tomu partnerovi, či nám, získávají tu energii. Jako po zádech, jako by dalo by se říct, po zádech šplhají nahoru. No, a oni i jako jsou tak postaveni, že potřebují tu energii. Jo, oni když to nebudou dělat, tak zahynou. To je jejich vývoj, ano, jo? To je parazitovat na druhých. Když to řeknu slovy z filmu Matrix, jo, tak to je jejich účel. To je jejich účel. Jo, ono to je zřejmě tak, že oni tady jsou kvůli tomu, že my se nějak nechceme osobně rozvíjet, my tady zahníváme. Jo, nám je tady fajn, že svítí sluníčko, kokosy padají na pláži a my si tam sedíme, komáři neštípou. No a to se asi stvořiteli vesmíru jako nepozdává, tak nám tady dá partnery, který jako nás trošku pošťouchnou v tom osobním rozvoji. Jo, tak asi takhle se nějak hraje, takže my jsme měli právě pěkně jako hnout zadkem prostě a rozvíjet se dál a už vypadnout tady z té země a jít do těch vyšších jako sfér, jo, rozvinout se. Ale to znamená začít pracovat na sobě prostě, jo, rozvíjet se, uvědomovat si, kdo jsem vůbec, abych věděl, kam se. Je takový zápověď, prostě, že je lepší splnit na 50% svůj úkol, než na 100% jako cizí. Jasně, jo, samozřejmě. To je k ničemu, že? To ale vypadá jako, že bychom se vůbec neměli zajímat o ty ostatní a vůbec by nás nemělo zajímat svým způsobem, co se tady vlastně bude dít s přírodou a ze vším okolo. Hlavně, jak nás může, nezajímat, co se bude žít s přírodou, že když příroda je to, co je kolem mýho rodu, kolem Ne, já jsem to ještě nedopověděl. Pardon. Protože v tu chvilku by nás mělo zajímat jenom náš vývoj, náš rozvoj, naše vědění. To je jako osobní takhle. Takže, ale to často bývá v kontrastu s tím. No, sranda je ta, že ten náš osobní rozvoj totiž není možný dělat individuálně. To už je kultura těch anglosasů a toho temného. Tam je to takový individuální, jo? Tak, protože oni potřebují směřovat tu energii. To je jako centralizovaný do sebe. Jo? Já potřebuji nabrat tu energii od protihráče, jo? To je účel té temné bytosti. Kdežto ta světlá bytost nemůže postoupit dále do vyššího levelu, aniž by nežila jako my. Jo? Proto si v té nátuře Slovanů je jako ta pospolitost, my prostě, jo. A to je dáno těmi pravidly, že ne, žádný prostě na svém dvorečku. Ty se dostaneš do dalšího levelu jedině tak, že se tam dostanete všichni spolu. Prostě, jo, protože vlastně zřejmě to funguje tak, že se vlastně inkarnujeme jako ve skupinách. Jo, jako ty spoluhráči, jo, že se vždycky inkarnujeme, je tam milion šachovnic a všichni ty hráči se inkarnují naraz a hrajou, prostě, když to jako přeženu. Prostě, jo, takže je velice důležitý, proto je i slovo národ, jo, tam je taky ten národ, protože ne, hochu, ty sice si můžeš jako snažit, ale dostanete se tam všichni jenom společně, jo, do té další, vyššího levelu. No já právě chci, aby byli posluchači a vůbec lidi inspirováni něčím, jo? Aby si nemysleli, tak mě teda zajímá jenom ten svůj vývoj, abych se dostal dál a ostatní mě nezajímá. Takže jak tohleto vysvětlit? Abych to vysvětlil tak, že do určité míry je nejprve potřeba samozřejmě zapracovat na sobě, jo? Protože jak můžu dělat nějaký my, když já sám nevím. Nic nemůžu, nic neumím, nic jako já to umím dost třeba, dělat, já toho třeba umím dost, že jo, umím toho ale z té temné strany něco. A vím toho hrozně moc a myslím si, že dneska na těch školách se učí právě to učení té temné strany. No tak samozřejmě my žijeme v Matrixu ve smyslu toho, že oni nám to vědomí naše také dávají do kostičky, že jo? A k tomu jako hlavní
ten slouží to vzdělávání, jako hlavní tvoření do kostičky, protože tam není o to poznat jako skutečnost, tam jde o to vlastně učitel něco řekne a já dostanu jedničku ve chvíli, kdy to zopakuju. Ano. Čili jde o pouhé memorování a já to vysvětlím na rozboru slov. Jo? Když vlastně vezmu, tady použiju angličtinu jako příklad, vezmu slovo chápat a řeknu ho v třech jazycích. Ano. Jo? Čili už jsem řekl v češtině, či chápat, jo? No. To je tak nějak uprostřed. To tady píše. Pak ho řeknu understand, jo, stand, jo, a pak ho řeknu rusky, to je vоспринимать, jo. A teďko v češtině to chápat, jako vnímat, jako, tak když na něco šahám, něčeho se chápu, jo, takhle. To znamená, já si to ošahám a ošahám si to jakoby zvenku, jo, vím, jaký ta věc má tvár. A není tam rozdíl chápat a chapat? No, to jako jedno, jako chápat, říká se chápat se něčeho, jako sápat se na něco. Chopit se, tam je to s krátkým, ale jo, ano. To je chápat, jako chápat no to je jiný s krátkým je chopit, ale když to řeknete, něčeho se to se říká, něčeho se chápat. Něčeho se chopit. Tak chopit, dobře. No, tam ale je tam ten kořen, tam je stejný, jako, rozumíte, je to, ve smyslu na něco šahat. Chapadlo, jo, chapadlo, to neříká se chápadlo, ale chapadlo. No, to je podstatný jméno, já beru jako sloveso. Jistě, ale od té slovesa chapadlo je něčemu chapat, ne chápat. Chápat je skutečně jiný slovo, než jako něco chytnout. Je slovo chopit, to je vlastně ano, jednorázový, ano. A když to řeknete v průběhovým, jako, jo, tak něčeho se jako chápat. To je jedno. Jdeme na ten obraz toho slova, ano, jakože na něco šahat, tak zvenku si to osahat. Ano, to obraz je stejný. Osahat, tak. Potom je understand, jo, takže když něčemu understand, tak to je přesně to, to znamená pod, stát, jo, a to je to, co se děje právě v tom školství. To znamená, to je informační proces, kdy stát pod, to znamená, vy mě něco řeknete a já, když to jak bych měl tomu rozumět, tak to znamená, že si stoupnu pod tu vaši autoritu a přijmu to a řeknu, jo, tak to je. Ano. Rozumíte? Ano. Jo? Čili stát pod. Čili stojím pod tím vaším výkladem, že to je takhle. Uznávat a jedině tehdy tomu potom rozumím, jo, takzvaně. Ale u nás to tak není. U nás my si to aspoň jako povrchně ošaháme, no a pojďme do té ruštiny, tam je os prijímať. To znamená přijímat do svojí osy. Osa, to je ta energetická osa člověka, ty čakry nad sebou, že jo. To znamená, že tomu rozumím ve chvíli, kdy si to skutečně osahám vnitřně, kdy to zakusím vlastně tu energii toho jevu ve své vlastní ose. Rozumíte? To je hluboké v podstatě porozumění něčemu. Jo? Takže... Už tady prostě ten jazyk těch určitých národů už přímo... On formuje to myšlení. Formuje vlastně tu společnost, která ten jazyk používá. Teď jde o to, jestli jazyk vznik jakoby následně, když vznik národ, anebo naopak, jestli ten jazyk byl jaksi do toho národa někým nějak, rozumíte, co myslím, jo? Co bylo dřív? Nemyslíte jako evoluční teorii, nebo tak ty věci, tohle bych nechal bokem. Ne, to absolutně nezajímá, to je... Jo, to je teď jako blbost, ale aby to z hlediska... tak původně všichni bílí původně mluvili nějakým jedním jazykem, to a i věda jako uznává, říká se tomu nějaká indoevropština, nebo tak, abych se nebál klidně říct staroslovensky, že jsme mluvili, prostě, jo. A ta se začala, tak jak jsme si říkali, že to náboženství začalo vznikat, takže z lidí začali být jako takový čím dál větší tupaní vlivem ty noci svarok a že už to celostní poznání jako na to neměli, aby to chápali v podstatě. Jo, tak vznikalo to náboženství, kdy už nezbývalo než understand, jako přijmout to, že to tak je, protože na to nemám, abych to pochopil. Jo? A navíc tomu pomáhali vydatně ty černý jako protihráči. Jo? Že tady začaly ty své i náboženství nebo ty své myšlenky, tak jak se má fungovat podle toho parazitického způsobu života, tak to do toho začali a to křesťanství je typicky trojský kůň, kdy oni vzali spoustu všelijakých myšlenek, jo, a prorazili s tím prostě mezi nás jako trojským koněm.
Ale bylo to nějakým způsobem umožněný, v podstatě přirozený, že ty obyvatelé by jako takový, už jsme byli my jako takový tupani a už jsme byli zralí na to, aby jsme jenom takhle přijímali jako dogmata. Jo? A teď je to zase ten proces, posunuli jsme se v tom vesmíru, přichází ta světlá energie a teďka je opačný proces. Teďka my si budeme čím dál víc uvědomovat ty souvislosti, jak se věci mají a budeme ty náboženství rozpouštět. Náboženství je stvrdlá víra do tvrdá a my teďka ten okoralej chleba budeme brát a budeme ho máčet do kafe a budeme ho vlastně jako rozpouštět a to poznání se bude jako šířit. Budeme se schopni uvědomovat ty souvislosti, že je ta kvantová fyzika, dneska tyhle ty věci, co už se tady šíří ze všech stran různýma způsobama, se to bude vlastně zase rozměkčovat a vytvářet opravdu se zpátky to celostní poznání, protože slovanská víra je vlastně celostní poznání. Jo? To slovo celostní je důležité, že třeba je i, neříkali jsme léčitelství, ale říkali jsme celitelství. Jo? Tam je ten kořen celit. Jo? No a opačný kořen je léc, nebo když to řeknu léč, to je opačný kořen než celit, že jo, léčit. No proto tady probíhá dneska to zdravotnictví takzvané, že oni léčí, no ale co dělají? Oni totiž myslivci dělají poslední léč. Jo? Oni kladou léčku té zvěři. No a to léčení je to samé. Ano. To znamená, ty doktoři vlastně honí tu nemoc z jednoho kouta do druhého po tom těle. Jo, oni bolí vás žaludek, tak vám dají prášek, přestane vás bolet žaludek a šup, máte v pytli ledviny. Jo, a tak dále. Pak vás třeba bolí. Pak to vyženou do palce, dostanete dnu a tak dále. Takže oni dělají léč a oni léčí, ale neuzdraví vás. Ale my máme opačný proces, my máme proces celitelství, kde se vlastně dává ta bytost dohromady. Jo? A pak se uzdraví, když se ta bytost dá dohromady. To je vlastně i význam slova štěstí. Slovo štěstí je v staroslovenštině z části je, to znamená z částí je, nebo s částí je. Jo, to znamená, štěstí je něco, co když se z té části složí dohromady, no tak pak je člověk šťastný. Rozumíte? Je jednoduchý. Jasně. No, to je zajímavý toto poslouchat. No, jestli vám to nevadí, přetáhli jsme půl hodiny, mě to je v celku jedno, jestli bych to klidně ještě s váma vydržel. Já mám až 7 přednášku. ještě půl hodiny, možná necelou bych tady mohl vydržet, protože ve 4 musím být už jinde. Možná přijdou taky kolegové přijdou. Můžeme pokračovat dál v tomto docela zajímavém povídání. Já nejdřív pustím teda jednu takovou písničku, abychom si trochu oddychli, taky tady napili a podobně. A můžeme teda ještě, vážení posluchači, pokračovat. Pokud vás něco bude zajímat, tak, jak jsem ji říkal, můžete volat na telefon 608 12 14 19. Jsme tu připravení, můžeme váš telefon vzít a můžete se případně optat na různé otázky. Tak. No, se chvilku musela pošlat. Taký informační tok. Já jsem teďka tím celým něčemu mířil a pak jsem to neřekl. Já to vždycky začnu něco vysvětlovat. A teďka vysvětlím větev, to se začne také rozvětovat. A já se pak k začátku té větve už nevrátím a už nevím, co jsem chtěl říct. Tak, vážení posluchači, my jsme tady zpátky, možná tam byla trochu pauzička, je to zajímavé, že ta písnička stále jede, ale přitom už tam nic není, to je zajímavý, nevadí. My tu stále máme, teď jsem zapomněl, tadyhle to mám jméno, Zdenka Říhu, ano, který se zabývá staroslovenskou vědou, nebo jak to nazvat, staroslovenským životem. Dosahuje to do značných, jaksi, mínus, kolik to bylo, až 100 000 let, co? No. A i víc, no dokonce. No tak to nemá chybu. Teď jsme tady skončili před tím rozborem všelijakých slov, jaký mají významy. To jsou opravdu zajímavé věci, protože málo kdo z nás se nad tím takto zamýšlí, nad významem různých slov, ale ne významem jako, co znamenají ty slova, ale rozborem slov. Jo?
A teď tady vidím, že kolega tady vytáhl právě bukvici, staroslovanskou bukvici, což bylo asi písmo, které právě fungovalo po staletí a tisíciletí právě v té době, kdy tady byla ta staroslovenská říše, nebo jak to nazvat, nebo jo. Mohli bychom trošičku se na to kouknout, čím se ta bukvice jakoby vyznačovala, v čem byla zajímavá, jestli to bylo lepší, dalo by se říct významově, jestli se nechalo z toho mnohem víc vyjádřit, než dnešním já nevím, abecedou nebo čímkoliv. No, zkuste něco popovídat. Určitě se tím dá víc vyjádřit, protože ta dnešní abeceda, jak jste právě řekl, je bezobrazná, protože písmeno A je jenom A, je to vlastně zvuková frekvence. Jo? Když toto v té staroslovenské bukvici, tak jak podobně i všechny starověký písmenné systémy byly obrazné. Jo? To znamená, každý to písmeno, když to řeknu dnešníma slovama, nebo ta bukvica, má nějaký obraz. To znamená, není to A, ale je to áz. Jo? Není to B, je to bogy. Jo? A takhle vlastně, když řeknu první řádek, ty staroslovenské bukvice, tak je áz, bogy, vědí, glagoli, dobro, jeste, jesme. To je takový základní obraz. Ta staroslovenská bukvice je takový jedno z těch jednodušších písmen, který jsme měli, protože je to vlastně 49 bukvic, každý z nich má jeden hlavní obraz a ještě 49 jako vedlejších obrazů. Nemůže to mít něco společného jako, já nevím, s čínskýma znakama nebo něco tak? To jsou zase jiný jiný písmenný systémy. Jo, i my jsme měli spoustu písmenných systémů, měli jsme runový písma, jo, byly třeba cháriská karuna, jo, to je, teďka jsme vlastně tady prodáváme knihu světla, která byla původně psaná také tou karunou, jo. Posluchačům to nemůžu ukázat, jak to vypadá, ale je to taková linka, z který visí různé runy. Ano. A ta byla také psána, tady je to kniha světla, tak ta byla psána i dalším písmenným systémem, který se říkal dárijské trágy, to bylo jako nějaký hieroglyfický písmo, ale ty já neznám, oni jsou jako pro nás, kdy my jsme takový otupělí, po té noci Svaroga je už dost jako naučit se písmenný systém, kde má každý znak po 50 obrazů. Jo? A ta karuna, tam mám dojem 144 obrazů, a pak jsou ještě i složitější nějaký ty systémy a to už jako pro nás je zatím španělská vesnice. Tím si říci právě, jestli díky tomu, že vznikla ta abeceda nebo něco takový jako jednoduchý písmo, kde se tomu odebrali ty obrazy, jestli díky tomu právě nevzniká taková ta technická společnost víc, protože tam je to jasný, že jo? Když je tam víc všelakých obrazů, tak to není zase tak úplně jasný a těžko by ta technická společnost na tomto základě mohla asi vzniknout, jestli tam dobře je rozumíte. důležitý princip vlastně toho obrazného myšlení. Ano, přesně. Jo, a technika nějak nefunguje tam. No, tam pak funguje i ta intuice totiž. Ano, jo? Když ano. to v tom technickém způsobu života jako společnosti, tam tohle jako nepotřebujete potlačovaný, tam je v podstatě jako v počítači 1, 0. Ano, jo? přesně Ano, tak. ne. Ano, ne. Jako, a to je vlastně plochý způsob myšlení. Já to řeknu na příkladu, třeba když mám politiku, tak jste pravičák nebo levičák. Jasně. Jo? Jasně. Jo? Jste komunista nebo jste liberál. Jo? Protože to myšlení jako jenom 1, 0, ano, ne, mezi dvěma pólama. A to je způsob, vlastně, kterým ty protihráči co hrajou těma černejma, vlastně oni vytvoří nějaký pole, to znamená plus, minus. Když si představíte člověka, roztáhne ruce a v jedné straně má plus a v druhé minus, jo, tak vytvoří pole. Levá ruka, pravá ruka, levice, pravice. No a když vytvoříte pole, tak třeba, řeknu magnetický pole, to je jedno, tak ty kovy, ty hřebíčky, které tam budete mít, tak s nima můžete manipulovat. Jestliže dostanete do toho pole a oni vám to budou jako v tom běhat, v tom vašem poli. No a to je ten způsob, kterým oni nás v tom Matrixu vlastně ovládají. A pravda ale není
pravice nebo levice. Pravda je vždycky třetí varianta. Pravda je mnohem širší a to je právě to obrazné myšlení. Jo? A ta staroslovenská bukvice tohle to velice rozvíjí. Jo? Já když jsem se o tom dozvěděl, tak jsem potom začal prostě úplně jiným způsobem uvažovat a ty věci, které jsem tady říkal, jsem si na základě toho jako uvědomil. Jo? Ten rozbor těch slov. A navíc k tomu je i to, že skutečně každý slovo původně vznikalo jako zkratka a když si poskládáte vlastně potom ty písmena vedle sebe, ty jejich obrazy, tak to slovo je nějaký jev, vlastně je souborem těch obrazů. Takže to slovo vám samo řekne, o co vlastně jde v tom jevu. A můžeme si to vysvětlit třeba na jevu takovým poměrně zásadním, který se lidi bojí, a to je smrt. Jo? Smrt staroslovenský, vlastně se to říkalo smrtě, jo? A je to s jako smena, mer, tam je, to vezmeme jako slabiku, to je mernosť, neboli rozměr, jo? Pak je tam to je tvěrdo, to je jako potvrzení, na konci je takový znak jať, který znamená spojení nebe se zemí. Takže smrť je změna rozměru potvrzená zhora. Jo? Čili ty bukvice, ty obrazy nám vyloží, o co jde, jak se říká. Celý děj. O co v tom procesu jde. To znamená, smrt znamená, že se oddělím od těla, od toho čtyřrozměrného prostoru, jo, a ta duše prostě si valí dál, nebo znova se inkarnuje, nebo něco se děje dál, změní se rozměr, je to spojený prostě nebe se zemí. Tím způsobem. To je geniální, protože tady opravdu je vidět, jak je možný vlastně do jednoho slova dát celý ten momentální nějaký děj nebo něco, no, jak to má úplně jiný význam, než když se řekne takhle suše tou abecedou nebo tak. Jo? Ale proto říkám, že opravdu na tomto základě by na těchto bukvicích by asi prostě technická společnost nemohla vzniknout. Prostě nemohla. Takže takto technika ty principy fungují stejně, tak jak jsme se tady na začátku bavili o tom, jestli ty slovanský symboly nebo jakýkoliv symboly, pentagram, může využít bílej nebo temný mák, tak může. Jo? V podstatě, no tak mějte si, že ta technická civilizace tady zavádí svoje termíny. Jo? Který to řeknu... Který jsou suše jednoznačně. Tím způsobem i dnes vznikají slova, ale vznikají už na základě bezobrazných řečí. To znamená, hodně slov vzniká v té angličtině, jo, v souvislosti s počítačema. Jo. Řeknu, třeba programátoři HTML, těch programových stránek, dřív existoval, řeknu příklad, slovo vyzivik. Jo. Ano, vyzivik, ano. Vyzivik, to znamená what you see is what you get. Vytváření stránek, ano. A to je slovo, prostě, který vám řekne, to, co vidíte, to dostanete a je to název způsobu práce toho programu. Ano. Prostě, jo? Čili ten princip tvoření slov funguje a bude fungovat. Prostě. Ale my jsme jenom ztratili známost těch obrazů, pomocí kterých ty naši předkové ty slova vytvářeli. Prostě, jo? Takže tou staroslovenskou bukvicí, když se to člověk naučí, bude o tom mít zájem, tak si velice rozšíří obzory a začne pracovat sám na svém mozku, začne pracovat na svém obrazném myšlení. Jo? To obrazné myšlení je v podstatě jedna z nejdůležitějších věcí, kterou bychom měli pracovat, abychom měli šanci se vůbec vymanit z toho matrixu, v kterým žijeme. Jo? Naši předkové vlastně měli takový obraz, je to třeba spojováno teďka s Indií, kde je vlastně želva, plavé si v oceánu, na ní stojí 3 sloni a na tom je nějaká deska. Jo? Ta deska, to je to ploché myšlení. To plus, minus, ano, ne, to je seš plavičák nebo seš levíčák. Jo, to je ploché myšlení. Ano, ne, prostě. Jo? Pod ním jsou 3 sloni. Ty 3 sloni, to je zase už způsob myšlení materialismus, idealismus, transcendentalismus. Jo? To znamená, ten člověk prostě buď jako je opravdu tupan, že přemýšlí jenom ano, ne, jo, je to pravda, není to pravda, anebo jde hloubš a začíná se zajímat. Tak se z něj stane třeba ateista, jo, ale zajímá se už o ty věci a teďko to vnímání světa kolem sebe lze samozřejmě do nějaké míry toho materialismu třeba vědecky jako vysvětlit. Jo? Ten materialismus. A nebo to může jít cestou idealismu, kdy
hledá prostě taoista prostě, jo, jak věci jsou, anebo bude cestou náboženství, toho transcendentalismu a studuje prostě nějaké náboženství a zjišťuje, jak ten svět je. Ale je to jenom jakoby jedna stránka věcí, není to, je to už jako hlubší než takový plochý myšlení, ano, ne, jo. A proto vlastně každý z těch slonů, z těch 3 způsobů myšlení nebo náhledu, nebo jak to nazvat, jo, oni jsou na té želvě, ty 3 sloni. A teprve ta želva představuje vlastně tu celostnost a to vlastně ve Védách je to popsané jako judžismus, jo, což je ten slovanský světonázor. Jo. Či ta želva, to je vlastně ten celostní slovanský světonázor, který zároveň prostě je schopen pojmout, zdůrazňuji zároveň, materialismus, idealismus i transcendentalismus, protože vlastně všechny 3 jsou pravda. Jo? Rozumíte? Ta pravda, ta lepší slovo, jako je říct, ta skutečnost, jo, lze říct samozřejmě, jo, tady jde změřit tu hmotu, jo, jsou ideály, jo, že já nevím, je dobrý nekrást a tak dále, nebo jak se věci mají. Je pravda náboženství, že jsou vyšší bytosti, že jo, že my se máme stát vyššíma bytostmi. To všechno dohromady je pravda, jo, ale když to je na úrovni jako postavený proti sobě, jo, tak prostě ten hráč těma temnejma figurkama vytvoří pole. No tak seš ateista, nebo seš věřící? Vlastně, prostě, jo. Ale já řeknu, já směřuju k tomu, abych měl věru, abych měl poznání, prostě, který tohle co zahrnuje jako všecko. Prostě, no a ještě to není konec, jo, že i ten judžismus, že vlastně ta želva plave jako v oceánu. Až ten oceán. A ten oceán, to je bezbřehý prostě vesmír, bezbřehá energie, prostě plane nebo moře informací, když to vezmu, jo? Že možná i tenhle ten celostní systém je stejně furt ještě jenom nějaký model a ta pravda je ještě širší. Ano, jo? ano. Když to tak ale vezmu. už i toto stačí k tomu, abychom dost toho pochopili. Teď je sranda, vlastně v čem my jsme uzavření, jo? Ukážu ten Matrix, že vlastně vědci, když tady ty obrazy jako vidějí, tak řeknou, podívejte se, ty naši předkové, když oni byli úplně blbí, oni si mysleli, že země je placká a že jí drží 3 sloni. No. Rozumíte? Jo? No. Ale přitom je to hluboký obraz toho, o co ve světě jde. O co tady prostě v tom javném světě jde. Jo? Krásný příklad, ano. To je pravda, to se říká za to, že ano. No, takže vrátíme se třeba k těm bukvicím. Tak když už jsme si řekli, že je to dobrý, aby jsme si rozvinuli to obrazné myšlení, nevím, co mě teď napadá, ale můžeme vzít třeba některou z těch bukvic, kterou Cyril s Metodiem vyškrtli, aby jsme o nich nevěděli. A první tady, kterou vyškrtli, tak je jesm, bukvice, to je vlastně takový Dneska už vlastně nevím, jak se vyslovovala. Většinou oni teda poškrtají takový ty nosovky, protože ty frekvence nosový, oni potom mají vliv na nějaký ty podle toho, jaká ty vibrace na ty části mozku a aby nám rozproudili hypofýzu, šišinku a takové ty věci, které nás napojují na ty vyšší světy. No. A tady to bukvice jesm, ta vlastně má význam jako existence těch vyšších světů, nebo i jako vzor, jo, tak jak se to jmenuje, nebo tady to přečtu, svazek, jo, nebo určení, existence prostě, ale existence ne v tom našem javném světě, ale těch vyšších světů, no, takže to samozřejmě Cyril s Metodiem uvážili, že tady ty vyšší světy nepotřebujeme, až škrtli to, že jo, a zůstalo jenom vlastně to sloučili, to vedle, tu bukviciu, to je jest, jo, a to je normální a to je těch 5 elementů tady, jenom, to je forma života tady v tom javném světě, že jo, to soudruzi, tohle vám stačí, prostě jo, ta bukvice. Tak, co je tam další, kterou vyškrtli? Tak, potom vyškrtli třeba jota, jo, bukvici. Tam má takovej tvar, složitější, než jsou takový ty dnešní písmena, jo, to je vlastně, tam má tvar, to zkusím popsat, že to je linka, vlastně zhora dolů, tak jako I, a z toho vede čárka uprostřed a vedle toho je takový A, ale dolů to má ještě z toho prostředka, z té čárky, co je A uprostřed, tak je dolů ještě jedna čárečka. Mm-hmm. Jo, jak složitější jako bukvice. Ano, a její význam? A její význam je poznání. Jo. A v podstatě, když je
když si vezmeme Bibli, jo, a její vlastně staroslovenský text, tak tam Ježíš právě říká, jako, že nebude škrtnuto jediné jota. Jo, on tam, jo, to je právě tady ta bukvice. Nebude škrtnuto jediné poznání. Prostě obraz té bukvice jota je poznání. Ale vždyť je to přesně opak, jo? No, tak jako Ježíš, jako zase z mého pohledu, ale to nechci jako rozebírat, byl jako světlá bytost, jo? Aha. Prostě, která přišel, oni ho zabili, že ho, a použili ho do těch do toho svého trojského koně. Jo, vlastně. Takže vemte si, že tam jako, co tam v té Biblii, to se oficiálně snad říká, že tam jsou nějaké sumerský, akadský záležitosti, které oni pozbírali, že sepsali to tam a naformátovali to prostě. Pak si udělali revizi podle toho nějakým 5. století snad a předěli se tak, jak potřebovali. Ty máme věčný problémy, když zavolají nějaký křesťaní, tak ty to nesnesou tohle. Na Bibli se nesmí šahat. Ale jo, tam z toho se dá hrozně moc vzít. Vemte si, že je tam krásná věc. Na počátku bylo slovo, jo, ale v staroslovenštině je to trošku jinak. A my tomu dneska v slovanských jazycích doposud rozumíme, protože na počátku bylo číslovo. Jo, to znamená, číslovo je zároveň slovo a zároveň číslo. Jak je to možné? No, je to možné tak, že ta staroslovenská bukvice, některé ty její znaky, některé ty bukvice mají číselnou hodnotu. Jo? Aha. To znamená potom, když napíšete jakýkoliv slovo a teďka některé ty její znaky, některé ty bukvice mají číselnou hodnotu, tak se to dá sečíst a existuje takzvaná údělná váha slova. Jo? To znamená, to slovo má nějakou číselnou hodnotu, když sečtete ty bukvice. Jo? To znamená, ve slovanském celostním pojetí existuje ve vesmíru harmonie čísla a slova. Proto na počátku bylo číslovo. Jo? A vy si to můžete srovnat. Jestliže jsou nějaké jevy jako stejné, nebo ty slova, tak musí mít i stejnou jako údělnou váhu. Že? Takže když si spočítáte, jestli Pán a Hospodin jsou ty samé bytosti, no každý má jiný číselnou hodnotu, tak se jako nejedná úplně o stejnou osobu. Takhle, jo. Ale to jsou jako vedlejší. Důležitý je, že my jsme nepsali prostě těma ciframa, my teď nemáme čísla. To, co píšem, ty znaky 0, 1 až 9, to jsou vlastně cifry, jo, a to jsou znaky, které jsou znaky, to jsou znaky židovských bohů ciferů. Tak to. Jo, a podle toho, kolik mají rohů, 1 prostě má 1 roh, 2 má 2 rohy a 0 nemá ani 1 roh. Jo, to jsou znaky prostě ciferů. A my jsme předtím psali právě číslama, protože číslo je vlastně znak ty bukvice, nad kterým je titlo. To znamená A je 1, takže napíšu A a nad to napíšu takovou čárku a to je titlo a to nám udává, že se jedná o číslo. Takže takhle se psali čísla. Aha. Jo? A teď si vezměte, jestliže vlastně ta bukvice má nějaký obraz. Jo? Třeba A je ás. Ás je vlastně člověk, ale už jako vyvinutý, takovej, třeba ten Ježíš, jo? Tak prostě borec, který umí chodit po vodě a tak je to vlastně Bůh žijící na zemi, či to je obraz toho písmena A. Tak když tomu dáte to číslo, tak prostě vlastně už mají obrazy i čísla. Dá se říct, jo? A můžete tadyhle i počítat, můžete už i počítat vlastně s obrazema. Můžete spolu sčítat, odčítat, násobit. A tomu se říká cháriská aritmetika. Jo, tomuhle tomu. No a vy si můžete vypočítat, jak se věci mají vlastně. Jo? A jeden takovej okatej výpočet, který si tady můžeme říct, jo, a který se týká vlastně člověka a přírody, tak vlastně existuje bukvice Fita, která byla škrtnutá až později. Tak, bukvice Fita, to je takový, vlastně když si namalujete O, jo, a uprostřed uděláte přes něj čárku, tak to je vlastně bukvice Fita. Jo. A její obraz této bukvice je jednota ducha, sjednotění a zároveň, nebo
jak jsem říkal, že ta bukvice má až 49 obrazů, tak jedním z těch obrazů je příroda, jo, nebo přírodní harmonie, jo, nebo harmonie tady ve světě. Jo, takže ta příroda. Tak když si vezmeme, a ono má zároveň číselnou hodnotu 9. Jo, to je jedno z posvátných čísel Slovanů. Teď asi vidíme proč. Že jo? Čili tato devítka, když ji vezmeme, jo, tak, a odečteme od ní toho člověka, toho áse. Jo, takže když si dáme fita minus ás, tak to je 9 minus 1, tak to máme 8. Tak se podíváme, která bukvice má 8. A 8 má bukvice iže, vlastně, a to je bukvice, která vypadá jako dnešní, zůstala vlastně v té azbuce. Jo, ta tam vlastně Rusáci, Bulhaři a tak, Srbové, jim vlastně zůstaly takový ty pozůstatky, ty staroslovenské bukvice. Jo, a to I vlastně dneska, co je ruský, tak to je bukvica iže a její obraz vlastně je sjednotění jednoty, rovnovážnost a je to myšleno rovnovážnost tady v tom zjavném světě. Jo, tak jako ta bukvice jest, je vlastně forma života tady v tom javném světě, existence v tom javném světě, tak ta bukvice iže je zase rovnováha. Jo, ona vypadá tak, že jsou to dva sloupce a mezi tím je taková příčka. Jo, když si kdo zná ruskou azbuku, tak si to může představit. Jasně. 2 kolmí čáry a mezi tím taková příčka. Obrácený N, ne? Takový, dalo by se říct. U nás vlastně je tomu nejbližší N, akorát má ta příčka mezi tím je u nás naopak. Ano, přesně tak. Ano. Jo, takže to je vlastně to iže. No, to znamená, když odečteme z přírody člověka, no tak dostaneme rovnováhu tady v tom světě. No co z toho vyplývá? Že člověk je vlastně narušitel tady té přírody na zemi. Jo? Ale to zase nemůžeme to hodnotit tak, jako že to je jako špatně, protože tady probíhá nějaká hra a zeměkoule je zase projev vyšší bytosti a ona toho člověka potřebuje zase k tomu, aby člověk ji trošku potrápil. Jo? A ona se s tím vyrovnala a mohla pokračovat zase ve své evoluci. No. Protože to není... Protože i země je bytost, je? Ano, země je bytost. My máme jako bukvici zemля, jo, to je bukvice z, má číselnou hodnotu 7, jo, a je to z, co máme. Jo, akorát na konci je takový háček dolů. A ten háček dolů znamená, že vlastně ona má schopnost jít do Navi, do toho temného světa. Ona má schopnost jako dělat věci, kterým my říkáme jako které by se nám asi nelíbily. Které to znamená, ona má schopnost dělat zemětřesení a ona má schopnost se těch lidí jako trošku zbavit. Jo, takže je to vlastně stejný, rozumíte? Je slovanský pořekadlo jak nahoře, tak dole. To znamená, když si představím zemi jako prostě bytost, je to projev vyšší bytosti, jo, a ten je hmotný, tady ta koule hmotná, jo, a my na ní žijeme, jo, a to je nahoře a dole, když si představím člověka jako bytost a jeho orgán střevo a v něm žije kvasinka, jo. Já jsem vymyslel takový vtip k tomu, lezou 2 kvasinky po stěně tlustého střeva a jedna říká druhý: hele, věříš na člověka? To je blbost. Prostě, jo, rozumíte? No tak my jsme na té stěně země a oni jsou prostě na té naší stěně a zase nějakým způsobem jako soužíváme s těma kvasinkama, země s náma a takhle se hraje ta hra. Dobře. My máme 4 hodiny už tady povídáme si 2 hodiny. Ježišmarja. To je neuvěřitelný. To je. Ne, bylo to opravdu velmi zajímavý. Já vám moc děkuji, pane Řího, a já taky myslím, že bude možná posluchače dost zajímat informace, že jsme se tak trochu předběžně domluvili na tom, že vy budete vystupovat v nějakých pořadech taky na Svobodném vysílači. Patrně to bude, už jsme mu to určili, on to ještě neví, Krištofovi z Berouna, protože tomu to je nejblíž toto téma.
Takže můžete se těšit, pokud vás to zajímalo, toto povídání o slovanství v Bukvice a podobně. Můžete se těšit na další pořady, které budou určitě v dohledné době probíhat na Svobodném vysílači CS. Tímto se s váma loučím na hodinku, myslím, a od 17 hodin bude, myslím, další host dneska tady na festivalu Miluj svůj život. Naschledanou. Naschledanou.